slunko vychází. Jeho záři nad krajem zpětávky provází. Mali jste už 20 let, věti třeba vstát. Praporská vzpíště štráva může zase vlát. Mali jste už 20 let, věti třeba vstát. Praporská vzpíště štráva může zase vlát. Svoboda k nám přišla za spolete, snak nám se. My jsme krásně malinký jako modrý poměnky. Randa, švanda, legrace, to je naše heslo. Pampeliška, vysokný, už neslyší nebo. On se mají na zváze, i když se je zajací. Teď si ráci pomohu, a jsou stále na nohu. Říkal jsme tady ze Zina v podhoří. My jsme vlci, vlčata, máme rádi zvířata. My jsme vlci, vlčice, pomáháme velice. Dobrý, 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 když se vyhrál pokouší. S úsměvem ve tváří, zdravý, krásný den. Kdo z vás by je neměl rád, když se umí hezky snát. Veselé zpívají, radost poslouchat. Kdo z vás by je neměl rád, když se umí hezky snát. Veselé zpívají, radost poslouchat. Ve větru jim mají šátky ze zlata. Zima jim nevadí ani horký den. Sálenci zpívají a smějí se jen. Veselá jsou děvčata jako růže poupata. Ve větru jim vlají šátky ze zlata. Veselá jsou děvčata jako růže poupata. Ve větru jim vlají šátky ze zlata. Veselí v přírodě pěkně zahrají. O radost veselí nouzy nemají. Až se zvedne ohnědým, tak odkryje noci stín. S celou písničkou přidejte se k ním. Až se zvedne ohnědým, tak odkryje noci stín. S celou písničkou přidejte se k ním. Počkej, proč tady to bylo? Jo, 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 jsem mohl nechat tu věc. Tam, jak si to bude. Jsem tam. Kluci, pojďte na dvě minutky sem. Já vám ukážu, jak se používá lihový vařič, jo? Možná to někdo ví, pojďte se podívat. Jestli to kdo to neví, tak ať si tak pojďte, kouknout. To je jednoduchý. Tady ta krabička. To je vařič na pevný líh. Takhle se to dá sklopit. Dá se to do kapsí, jo? Do nějakého poutírka. Takže si to takhle odevřete. Já jsem tady našel kámen, tak jsem si ho pěkně natočil, zjistil jsem, že tam je docela rovinka, takže to takhle velmi použijí. Lepší, když to máte na pevné podložce rovnej, aby se to nebořilo nebo nepřevrátilo. Takhle vypadá pevný líh. Je taková hmot v kostkách, dá se to koupit v obchodě, je to dost drahý. Stojí to pět, není to Pepo, ne, prosím vás. Pepo by vám tak zničilo pešu, že byste to už nikdy nevyčistili pořádně. Tohle vám nezačoudí, jenom to já takovej trošku flíček na tom myšlu, se dá se to umýt vodou, jo? Takže tahle jedna kostka, ona se ještě i rozpůlit, a tahle jedna velká kostka by měla dostat do varu 1 litr vody, což je skoro plný tenhle myšlu. Jo? Takhle se to tak postaví. Tohle schováte, nerozmačkat, jo? Když si to rozdrobíte, tak je z toho prach a to už... Jenom kolik to zhruba stojí? Ta krabička stojí 45 korun. Plus minus jak jde, no, což je dost, stávalo to 3 koruny vždycky. Ale jako uvaří se na tom dost, takže to, takhle si můžete ohřát konzervu, třeba guláš z konzervy, jo. Dá se uvařit čaj, já teď budu uvařit kafe, takže takhle zapálíme tu kostku.
to jak se nahoře to okamžitě? No okamžitě ne, ono to trošičku trvá, rozhodně nebo tak. Ale hoří to takovým stálým plamenem, protože to používá. No, vidíte to, už to hoří, jo? Tak. To mám na chytka novou, což je tak... Ty Češi tam teď nedávají, to nekolikuje si. Tam jsou udělat ten zájom. Ten zájom. Na točky nebo výpoč. A teď služíte z a protáhnete tam první. První způsob. Ne, to je jiná. To je jiná. Tady asi způsobí. Neříkám, že to je. Já chápu, že to stavíte po první, protože jste neviděli. A máme dvě. Ale bohužel jiný tady nemáte. Tak, to dáte. Tak to s tím obejítkem sem. Jo, ano. Hele, a ty to tady hodí, tady do tohohle. Tam uprostřed, tam je háček. Musím ho zavěšovat po celé dělu. Podržíš tu kameru? To musíš teda ještě to druhé. Pájo, tohle zkrátí, no. Tak vám přinesu peklo. Ne, zeptejte Asany. A běž až k tomu? Nebo jste to trochu zvony, tak bude. Asany, to má výdrž, nebojte. Tak velký? Jo, a ta nežije. No, tak jí. Perdoe, a znám jedinou trahu. Pojďte do někdo, kdo A já mu to tam smrdí, nechoďte tam, hoši. Pojďte mě bázu někdo mnou trochu. Hej, já ho nepodávám, já uklidím. To je tak blbě. Já ne, je to strašné, ten ne. Já tam je ty, pojď tam prosím jednou, vidí ho hned v raku. Já mám v tom zanešný kůveš, jak to mám. Maruško, pošlej si věko, já si vezmu baňku. Tak, poradit. Třetí místo. Až to kouzlo po mně. Až to kouzlo pomine, až to kouzlo pomine, na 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 na.